první najednou za 4 týdny normálně, úplně běžně, to znamená 12x do roka, většinou to vychází tak na 10 kg na kus a krmení. A tentokrát jsme zařadili jeden půst, to znamená dostali po 2 měsících, protože jsme měli pocit, že i když jednou za měsíc, tak stejně nám ty hoši začínají trochu tloustnout a chtěli jsme je dostat do kondice. Takže to tady zůstává minimálně 36 hodin po tom iniciálním nakrmení, protože varani jsou obligátní mrchožrouti. Už je to ožužlený a tady v těch 35 stupních to začne hnít, tak to je vlastně pro ně chutnější a pomáhají to při trávení, takže ještě se vracejí druhý den, někdy i třetí, než to nakonec jindáme a rozházíme jim zbytky. Jsou zakouslí do jední nohy a tahají. Podstatný je, aby s tím měl varan práci. Podstatný je, aby namáhal svaly předních končetin a krku a potom si to utrhne a spolkne. Ale zároveň servírujeme vnitřnosti v miskách, protože vlastně varan musí dostat kompletně to zvíře, včetně chlupů, kopyt, obsahů, střev, samozřejmě jater a podobně, protože všechny ty kousky toho zvířete obsahují prospěšné látky, které ten varan potřebuje.